Ocenění Ekofarma roku je udělováno nejlepšímu statku hospodařícímu v ekologickém zemědělství. Ocenění vzniklo spojením akce Bartáků v Hrnec a nejlepší sedlák roku. Biofarma pod Hájkem ho získala za celoživotní přínos ekologickému zemědělství. Pracujeme všichni na tom, aby to prostě fungovalo. Musí se prostě ty členové rodiny se musí prostě domluvit, co je priorita a co je potřeba udělat, a pořád to musíte přizpůsobovat tomuhle počasí třeba. Farma pod Hájkem je speciální tím, že k ní patří i penzion, kde mohou návštěvníci přenocovat. Zároveň je to jediné místo, kde si můžete zakoupit výrobky přímo z farmy. Produkty jsou pro hosty, kteří odjíždějí, tak si berou vždycky nějaký prezent domů, něco zvláštního, co tady jako co jinde nekoupějí. My máme tu pod značkou krkonošské hovězí, no a nejsme navázaný na řetězce, zatím to prodáváme jen takhle. Biofarma pod Hájkem je nositelem regionální značky Krkonoše originální produkt, o který se stará místní akční skupina Krkonoše. Hlavní aktivitou MASKY je rozvoj regionu Krkonoše. Tento spolek sdružuje celkem 26 obcí. Úkolem místní akční skupiny jako takové je v současné chvíli mimo jiné přerozdělování dotací ze tří dotačních programů nebo operačních programů, což je integrovaný regionální operační program, který zaštiťuje Ministerstvo pro místní rozvoj. Dále je to program rozvoje venkova, který zaštiťuje Ministerstvo zemědělství, a operační program zaměstnanost, což je Ministerstvo práce a sociálních věcí. V celkové výši zhruba cirka 95 milionů korun pro region Krkonoš, kde žije zhruba 40 tisíc lidí. O podporu místní akční skupiny si může zažádat kdokoliv, kdo je z území MAS Krkonoše, a to na zemědělskou výrobu, na modernizaci školství a sociálních služeb či bezpečnost dopravy. Zároveň spolek koordinuje regionální značku Krkonoš, která je součástí Asociace regionálních značek. Značka Krkonoš má kolem 40 nositelů a jedním z držitelů značky je prvorepubliková cukrárna Grant s regionálním produktem krkonošské bobky. Krkonošské bobky jsou vlastně původní receptura z 19. století, která byla teprve nedávno obnovena náma. Můžete si nechat certifikovat i zážitek. Máme tam třeba mašery, máme tam krkonošskou pijní stezku, máme tam výrobce proutěného zboží, loutek, soch a všeho možného. Zážitky jsou v Krkonoších velmi vyhledávané. Jedním z nich je například originální pivní stezka, která má 30 kilometrů a vede přes 5 pivovarů. No, záměrem je se pěkně projít a cílem se pěkně opít, protože musíte vypít, nebo pokud chcete získat dárek, to znamená projít celou stezku a získat za to hodnotný, pěkný dárek, což je normálně otvírák, ale pěkný, jako s logem pivní stezky, tak musíte se v každém tom pivu rozostavit a vypít jedno pivo. Letos ale vymysleli novinku, a to, že když v každém pivovaru vypijete piv 5, tak dostanete jako dárek originální tričko. A to určitě stojí za vyzkoušení. Tereza Karanská, Televize V1.